Cí televize Nova pilot letadla, které v neděli sjelo z dráhy na pardubickém letišti. Před kamerou se objevil před několika lety. Dvakrát ročně vlastně trénujeme tuhletu situaci. Tak popisovala v roce 2005 nácvik krizového přistání, které si o víkendu zažil na vlastní kůži. Kapitán letadla Aleš Pavlíček je postaven mimo letovou službu. Dnes s námi ale mluvit nechtěl. Podobné to bylo i u jeho kolegy, kopilota Romana Hladeje. Toho se snažil zapřít jeho syn. Dneska nebude doma určitě. Stejné letadlo, které mělo při přistání v Pardubicích problém s obracečem tahu, mělo přitom závadu už před 2 týdny. Technická závada, která se na letadle vyskytla před 16 dny, byla hned odstraněna a došlo k výměně celého motoru. A Travel Service musel o víkendu řešit další problém, tentokrát s piloty. Ke zdravotní indispozici došlo u kapitána letadla na letu směřujícího z Paříže na Rodos. Situace pak měla vliv na další lety, tam došlo ke zpoždění u slovenského letu z Rodosu na do Bratislavy. Vyšetřování letecké nehody, při níž letadlo vyjelo mimo přistávací dráhu, bude podle leteckých inspektorů trvat několik týdnů. Až pak se tedy dozvíme, na čí straně byla chyba. Tomáš Indrej a Pavlína Kosová, Televize Nova.